zamkni a dobře pojď. Nagraj, tohle je nahrávat. Ty jsi to nahrával. Ahoj, ahoj, ahoj. Vy máte Apple? Vy máte Apple? Vy máte Apple? Vy máte Apple a? No, proč okay. Takže nemáš Apple? Jako super, jako... No taky ne, ono, iPhone jsem odpísala, takže... No tak byli to jo, počítače nebo počítače. Do píča, něco s rukou, to je brutální, to bylo dělat. Jdeme nahrávat? A teda se zavřeme. Ty choď sem. Jo, můžeš prosím tě zavřít a hlídat, aby jsem jenom pohlídeš, aby jsem nikdo nešel, prosím, když tak. Nevím, tak jako aby víš co, když se budem nahrávat. Lol. Tak jsem tady po druhý, tak se jdeme sednout. Ty jsi to dala nahrát? Ne, to byla Zuzana. Ona to vyplápala, protože se šla nahrát. Ale počkej, sedni si, protože ty takhle nejseš vidět, nemáš hlavu. Ale teď musíme sedět. Jo, přesně tak. Mám ještě modřinu na prdeli z toho, jak jsem seděla na tom kole. Takže, já jsem Domča a to je Kaťa. Jsme tady... Ale jo, musíme to říct, nemusíme. Jsme tady, je to jejich první, těch jako lidí, co to pořádají, tak je to jejich první akce s náma a my jsme takže ten základ takovej. A příští rok půjdu znova. Přesně. A budeme tohle dělat znova. A bude to ještě větší legrace, jako to je tak. Přesně, a takže jestli chce někdo jet, já nevím, jestli to bude pozorovat někdo, tak prostě někdo jet. Jo, že taky, tak tady budete s náma, ne asi, pojedete s náma a budete strašná prdel a prostě užijeme si to. Přesně, a já oni se ukážu, jo. Nevím, to je vidět. Vidíte to? Nevidíte. Vidíte to? Vidíte to koleno? Vidíte to ruku? Víte co? To jsem si udělala na to postiženém kole. To kolo, prostě to pojedete, prostě úplně šutrava, úplně, no, doufejme, že ale to je strašná legrace. Vím, že ta holka, která byla přede mnou, to úplně zastavila a já jsem myslela, že a ne, to jsem zastavila. A prostě jsem žádat a ono to strašně bolí. No, prostě se totálně vyválila, tady máš šikulka a ona úplně podkrve a říká, ne, to nic není, dobrý. A my na ní jenom, Kaťo, kurva, vypláchni si to. A ona jenom, ne, to nic není, to je dobrý. A já jsem se strašně, jakože ono by to bylo strašně trápný, jo. Ale jakože, hele, nejsem horší než Sára, ta totiž zničila památník. Já si na to sedla. Takový divný památník v lese, ona si sedla úplně na vrch a prostě památník na ní spadl, ona potom spadla z toho památníka, ten památník na ní. To se zlé, jo, jako je mi líto, ale na druhé straně prostě, to se nevím vidět. No, to jsem někdo taky už říkal před náma, že jsme jí někdo to vytáhl. Přesně, to bylo takový zlý poučení. Ty jsi nespadla, že ne? Ne, já jsem nespadla, já jsem šikulka, jenom jsem se potřela o šlapky. Já mimochodem kurva, řekneme vám teď vás poučíme polskýma a českýma slovíčkama. Takže kurva je polsky i česky, úplně to samý. Chuj je taky to samý. Potom moc nepoužívají h, takže místo noha říkají noga. Jo, přesně, to je nahoru strašně stylový. A jinak jako... gra mají gru. Jo, hra jako hra. No a potom mají, že jo, oči, uši, puslenost, to mají stejný. Broda. A čaj se řekne hrbatka, nebo jo, hrbatka. Jo, to je nejlepší. Přesně, to je úžasný. Takový základ úplně, prostě čau řeknete češť. Přesně, češť. Jo, a když chcete říct díky, tak to je děnks. Jo, děnks nebo děnkuje. Jo, děnkuje. Přesně tak. Děnkuje. Jo, děnkuje. Mimochodem je tady takový hrozně hezký kluk. Titus. Přesně, nejlepší. Ale jí se líbí taky na Ty vole, to až uvidí. No do prdele. Snad se to dá nějak zastříhat. No, každopádně. Tamhle v té zdi je srdíčko, vidíš to? Jo, jak je no to je jedno. No. Každopádně, no. O čem budeme ještě mluvit, co ještě bychom mohli říct. Takže prostě výborný jídlo tady mají, fakt sakra jako... Ježiš, já úplně obvykle moc nejím, ale prostě tady to se nedá, to prostě žerte od rána do večera. Přesně. Úplně to skvělý, počasí jsme měli krásný. Jo, nádherný počasí a to bylo strašně úplně úžasný. Úplně ten první den, no v podstatě ten druhý den, jsme byli na kole odpoledne a omylem, jakože ne omylem, a prostě tam záhadným způsobem nebyl most a museli jsme vodou. To bylo strašně stylový. Jo, šli jsme přes takovou říčku. Přesně. A kluci přinášeli kola, my holky jsme mohli jít šutrama. Nejlepší bylo, že takhle byla jedna strana ta říčka, ta druhá strana a prostě na té druhé straně byl hned plot a tam byl prout, ne?
No a tam byl proud a prostě ten proud a prostě lidi úplně chodili a vždycky do toho proudu, protože nevěřili, že tam ten proud Jo, je. přesně, tam nic není. A strašně lidí dostalo šok, a tady zrovna Čumínka. Vidíš to Paulína a 3 dokonce, Paulína, Verča a Blažej. Nejseš vidět za to. Blažej, Blažej je hrozně divný jméno, strašně dlouho nám trvalo, než jsme se na to zvykli, jo. Jo, přesně, já teda... A my, jo, Poláci nerozumí Čechům, ale my Češi trochu porozumíme Polákům. Tady, Blažej, někdo tady My má. vlastně, že rozumíme. Hele, oni Jo, nás rozumíme, rozumí. oni mají stejný slovo, rozumíme, víte. Ne, už jsem Ne, počkej. Ne, my ještě Počkej, mluvíme. ještě chvilku, ještě moment. Můžeme si s vámi? Jo, tak pojď. Takže to je Veronika. Verča! Blažej! Blažej. A nakonec Paulína! O čem rozmawiata? Ovšem. To je střídem odcinek To nejseš pierwszy. vidět, nemáš to, musíš... Blažej! Ale Blažej. Spiňo! Ale Zbyňo, přesně, ale on mi strašně... Zbyňu! Zbyňu. Jesteście jako podpisywaniu koszulek? Mówiłyście? Ne, dneska jsme si podepisovali trička, víte, co chtěla říct. To jest odcinek pierwszy, a zarazem ostatni. Tu już przedstawię swoje osoby. To jest Katia, to jest Słusznie, Damcia, Katia. to jest Vera, to jest Paulina i to jestem ja. No, tak co? Pytali z kamera. Aha. Jsme tam vůbec vidět. Siema počkej. ziomek. Dawaj jakiegoś dansa. Daję densa. Jo, Blažej vám ukáže nejlepší dance. Jo, To přesně, jest počkej. najlepsze polskie Ale densy. jo, furt běž To a není ještě... polský, to je Blažej To dance. jest Błażej dance. Blažej je nejlepší. Počkej, chceš vidět. Takže mimochodem učitelé a tady mentoři, nebo jak jim říkat, jsou nejlepší, protože nám dávají volnost prostě a měli jsme disco do rána. Jo, do rána, to strašně Teď po stylový. polsky. Tak. Tak. Dyskotekę dzisiaj mieliśmy. Do drugiej rana. Znaczy z wczoraj na dzisiaj, nie? Do 2 rano. Fajnie Jo. było. Tańcowali, bawili jo, się. to bylo Tańczyli fakt stylový. stylowi. On tancoval nejvíc. To jest nie Wszyscy to tańcowali jest, jak Błażej. Nauczył To nas jest nowego dansu. niemiara, przygód było co licho. Weronika miała wypadek, Czołówkę, miała czołówkę, rower w rower. chociaż nie miała kasku. No, rower nie je było. przeżyła, chociaż pani z naprzeciwka nie przeżyła. Przeżyła. Wczoraj to było w piątek, w sobotę, czyli wczoraj, nie przyjechał nam pociąg, czyli każdy zalało tory. powódź. Tak, czyli z każdego dnia Jo, mieliśmy jo. jakąś przygodę, bo w końcu w czwartek to był dzień drugi. Na wycieczce rowerowej złapał nas deszcz, nie było mostu, musieliśmy rowery przenosić przez rzekę. Także, To było stylowi tak jak przez wiem, rzekę. każdego dnia było coś do roboty i każdego dnia spotkała nas jakaś niespodziewana przygoda. Było fajnie. Naprawdę. Jo, bylo to fakt dobrý. A předtím jenom překlad říkal, že byly povodně a prostě bylo Jo, to fakt přesně hnusný. tak. Jo, A a že vždycky byly bouřky, jakože nejdřív třeba Jo, bylo jo. hrozně hezky a potom večer přišla Burža. burža. Přišla Jo, burža. a včera nám totiž nejel vlak a jsme jet s taxíkem. Jo, jeli jsme taxíkama, to bylo hustý. Přesně, to bylo hustý. Nejel vlak, jeli jsme. No, nejel vlak, jsme jeli taxíkem. Nečum tam. Pojď sem. Tak a teď vezmeme slovníček. Takže idiot, po polsku idiot. Imbecil, Imbecyl. Jo. A chuj, Chuj. Ale frajer jeszcze jest. No, frajer. frajer, Jo, frajer. idziemy na zachód. stylový, fajné, to moc fajné, to je taky, že jo, moc fajné, fajné, Bardzo. Super, Fajne, super. bardzo fajné. Teraz Jo, Paulina nám zahraje. Paulina je nejlepší. Paulina jest zachlana. A jedem.
można dużo. Lecim na Szczecin! Freedom Tour. Bohužel dneska jedeme domů. Jo, přesně, dneska jedeme domů. Je to úplně strašně jak na Tak, straně. máš to? Każdy inny, wszyscy równi. Keine Grenze. Tolerant! Toleranz, keine Grenze! Jo, to bylo taky jedno z nejlepších, když jsme dělali... Jo, přesně, když jsme dělali flashmob. V Görlicu. Jo, dělali jsme To bylo úplně boží. abychom byli tolerováni, jako všichni prostě lidi, aby byli tolerovaní. Jo, přesně, a taky nebyly jsme- žádný pomyslný hranice mezi lidma. Abyste prostě ne, ať už je to s rasismem jako černý a bílý, nebo že jo, tak prostě různě tak si tak. Měli flashmob prostě. Bylo to hustý. Hustý, jo, přesně, bylo Na to se těšte, jestli přijedete. Jo, tak jsme Co tady fajn lidi, fontáně. všichni se budete rozumět, nebojte se, prostě tady nikdo není vyřezaný. Není ti vidět hlava, když takhle stojí. Dobře, nikdo není vyřazaný, prostě je to hustý, jo. Je to hustý! Mladšej! A to Właśnie, jest to jest instrument, melodyka. którego nigdy w życiu nie Tak widziałem. řekneme ahoj, čau, ahoj. Ljubíme vás.